Takže ahoj všichni rybáři a rybářky, vítám vás v novém roce. Dneska máme 2. ledna a já jsem zahájil svoji sezonu. Chtěl bych si připravit pro vás takovou menší novinku na mém YouTube, a jelikož vlastně v průběhu minulého roku jsem podnikal spíš krátké vycházky, pár hodinové. Letos, zejména teďka leden, únor, možná březen, tomu nebude jinak, tak bych chtěl vydat sérii takových krátkých videí. Podstata vlastně těchto krátkých pár minutových videí nebude ani až tak o nějakých záběrech, rybách, i když bych si to přál. Chtěl bych vám tam představit nebo ukázat věci, které používám, nějaké takové moje tipy, nebo pro někoho to může být nějaký tip, který vyzkouší a bude mu fungovat, prostě věci jako jsou nástrahy, návazce, co vlastně používám teďka v zimě. Takže tohle na úvod. V dnešním prvním díle bych vám chtěl říct něco o mých nástrahách, které používám na tyto pár hodinové vycházky. Téměř celoročně používám hlavně pop-up nástrahy. Nejvíc jsem si od Vitalu zatím oblíbil popky Mojo a Citric Tangerine, které vlastně jsou hodně atraktivní, hezky navoněné. Mají barvy, které se mi líbí, rád používám vlastně žluté a oranžové plovoucí nástrahy. A ještě rád používám na tyto krátké vycházky vlastně balansky. De facto těžké koule vůbec na takhle pár hodinové vycházky nepoužívám. Co se týká krmení na těchto krátkých vycházkách, tak používám vesměs na nadrcené boilie, které si nakrušuju do kyblíku, přidám k němu 4 mm peletky, používám hlavně příchutě jako je Mojo nebo Kraken a rád to zalívám boostrama. Teďka hlavně v tomhle zimním období rád používám Robin Red Garlic, a to z jednoho důvodu, nebo vlastně ze dvou by se dalo říct. Mám dobré zkušenosti s česnekovou příchutí, takhle v zimě, na jaře, a za druhé mám strašně rád Robin Red. A ještě bych vám chtěl říct něco k návazcům. Nejčastěji používám vlastně klasický running rig z fluorokarbonu. Vlastně pokud chytám čistě na pop-up nástrahy, vlastně to se mi osvědčilo na ty popky, nepadají mi z toho ryby. Prostě v dnešní době už asi running rig netřeba představovat, všichni to dobře znáte. A druhý můj návazec, který používám vlastně celoročně, teďka tam mám balansku Krakena a to je Dčko. Používám to jak na panáčka, na balansky, na 1, 2 koule na dno. Prostě Dčko za mě super chytlavý návazec, taktéž nepadají mi z toho ryby. Takže jestli uvažujete, jaké návazce teďka na sezonu použít, jestli chcete udělat nějakou změnu, tak na pop-up nástrahy za mě určitě running rig a na všechno ostatní Dčko. Tak bohužel, naše krátká vycházka je u konce. Nepodařilo se chytit žádnou rybu, ale užil jsem si tady ten klid. Jak už jsem říkal na začátku videa, jsem tady úplně sám na celém revíru, takže za mě bomba. Na to, že je 2. ledna peckovní počasí, na ryby je ještě času dost, takže věřím, že během roku něco nachytám.
a opožděně bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví a ať se vám nejen u vody splní všechny vaše přání. Sledujte můj YouTube kanál, jestli máte rádi značku Sonic, Vitalbytes, rád vám představím od těchto firem veškeré věci, které já používám a třeba i na základě těchto mých krátkých videí si od nás něco pořídíte a věřím, že s těmi věcmi budete maximálně spokojeni. Takže mějte se, ahoj.